Tišnovská základní škola na městě 28. října se zaměřila na větší bezpečnost svých žáků a zaměstnanců. V život uvedla hned dvě novinky. Obě jsou nyní ve zkušebním provozu. Již loni byl z důvodu zvýšení bezpečnosti školy uveden do provozu čipový systém při vcházení do budovy. K tomuto účelu slouží žákům tentýž čip, který používají při výdeji obědů. Nyní škola přistoupila k dalším opatřením, a to nejen u hlavního vchodu, ale i u vchodu do družiny. Úplně nové tak je v podstatě recepce ve vestibulu školy s panem recepčním, s panem školníkem v podstatě, kde se každá návštěva musí přihlásit, aby nám po škole nechodili lidé jen tak, kteří tady nemají co dělat. Recepce je ve zkušebním provozu, zatím funguje v čase od 7.15 do 14 hodin. Recepční má k dispozici i kamerový systém. Naším snem je, aby tam seděl nějaký zaměstnanec celých 8 hodin, nebo možná i 10, protože škola je živá až do 4 do 5 hodin do odpoledne. V návaznosti na tuto novinku provedli i nová opatření ve školní družině, kde od začátku dubna funguje čipový docházkový systém pro žáky. Fungovalo to tam v podstatě na zvonek nebo na telefon, jo, nebo někteří rodiče si pro děti chodili nahoru vlastně do těch, přímo k paní vychovatelkám, ale tak se nám zdálo, že ta bezpečnost není úplně tak, jak by to mělo být. Takže dneska přijde rodič, přiloží dole na čtečku čip, paní vychovatelce se na displeji ukáže, které dítě má odcházet, dítě vlastně vypraví domů, rodič si čeká. Na displeji terminálu se vyzvedávající osobě také okamžitě zobrazí, jestli je možné dítě vyzvednout, nebo zdali je ještě na obědě, odešlo do kroužku, či zda je s vychovatelkou na vycházce nebo na školním hřišti. Hlavně nám jde o bezpečnost dětí a zaměstnanců, takže snad jsme udělali, co jsme mohli.